Já si toho skutečně vážím, protože ta cena Neuron je vlastně takovým nejvyšším oceněním, které může u nás vědec dostat. Tohle je skutečně cena, která je nezávislá. V té oblasti vědy my vlastně neděláme nějakou takovou činnost, která by byla srovnatelná s nějakou výrobou. My vlastně nevíme, do čeho v té vědě, nevíme, do čeho investujeme, protože tam ty otázky, které se mají řešit, nejsou pevně definovány a dokonce nejsou ani předem někdy známy. Doufám, že ti mecenáši nám neutečou někam jinam, takže za toho předpokladu, že ta podpora bude trvat, tak bych tomu Neuronu přál především, aby měl dostatečný výběr mezi těmi vědeckými pracovníky, aby mohl odměňovat skutečně velmi dobré vědce, kteří jsou na té světové úrovni.